Důležitá věc, je tady pan Odvárka? Je to dobrý. Dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Alena Antalová. Antalová, před lety jsme spolu mluvili, to byla ještě pojišťovna štěstí, ale dneska četnický humoresky a podobné věci opakujou, tak vás lidi zase vidějí. Akorát vy od té doby jste malinko jaksi zbohatla, pokud jde o děti, nevím kolik, ono je to 5 let asi, co jsme se neviděli, ale dneska máte 4 děti, že jo? 4 a jedno mám přivdané, bez práce. Jedno přivdané, bez práce. Ano, to první. Já jsem to si první. Vzala manžela, on který měl jedno měl dítě. Z prvního kola. Jedno dítě a dokonce jsme už babička s dědečkem. Už jste. No, tak si tolika dětech, to není divu. Ale a na druhou stranu hrajete pořád třeba Mary Poppins, to hrajete dokonce v Praze, že jo? Ano, ano. Což já myslím, že zaprvé není moc hereček, který mají tolik dětí, už tam jste v zajímavý kategorii. A druhá věc je, že ještě přitom, tady máme z toho nějaký obrázek, ale ještě přitom si takhle zahrajete. A do toho teda vy vlastně bydlíte v Brně, že jo? Ano. Takže musíte jezdit na to do Prahy. No, tak to je docela zápřah pro maminku tolika dětí, ne? Tohle to je skoro nic oproti té rodině. Já to, no to tak bývá. To je opravdu ano, jako velký no. relax. Jo, vy vlastně velká... máte taky záminku vypadnout od té rodiny na chvíli, to že jo? To je taky bezva. Jo. No. O to víc se těším domů potom. A jsem ráda, že mi to umožnila ta moje rodina. Protože... No tak jako děti do toho nemohli moc mluvit, ale manžel, ne? Manžel jako děti, kdyby říkali, mano, buď ticho, teďko. Ale... No, ale... Manžel proto má pochopení teda. No tak asi byste to jinak nehrála, ne? Ne, manžel, i moje máma, můj táta, kteří mě vlastně musí zastoupit. Protože všechny vození do školy, školka, kroužky, to všechno dělám já. Když tam nejsem, tak je to prostě komplikované. No, on, ale jsem za to moc vděčná. Se 4 dětma kroužky, já nevím, jestli bych dal všechny děti do kroužků, když měl tolik dětí. Já bych jim řekl, že je kroužek doma, když je jich tolik. No, ne, no tak, jako... tak chci jim to dopřát, když jsou šikovní. A co dělají za kroužky jako? No třeba Janík je moc šikovný na všechny míčové sporty. No tak doma si může házet míčem, ne? Nebo na zahradě někde. I doma hážím míčem, no. To víte, že jo. Ale chodí třeba i na golf, nebo na softball, nebo na tenis. Aha, jo, tolikle toho dělá? Dělá toho hodně. Dělá no toho, dobře, a vy ho vozíte teda... z tenisu na softball, takhle, no tak to ne. Abych řekl, to si vyber jeden sport. Kytara. Ještě no je taky, to, jo. Je to ta, balet, ne, to zase děvčata, Janíček na balet nechodí. Ne, já myslím, že hraje softball a tohle, ještě balet, to už by nešlo. Jako. No, a no. Děvčata, tohle, čili vy celý den v podstatě jezdíte s dětma? Trošku to je... To nebo teda kromě, ale ráno do školy? Tak počkejte, jak vy to máte rozložený? Holka, holka, kluk, holka. Holka, holka, no, počkejte, kluk, holka. Kluk, to je ten první, Pepa, už velký, 24 let. No tak s tím už jako nemáte výchovný žádný. Ano, on už vychovává svého no. malého. A tak potom je Alenka, Elenka. Alenka, ale to je hezký, že jste si dali Alenka, Elenka. Alenka, to bych chtěl vědět, co se doma děje, když některou z nich voláte. Absolutně žádný problém. Žádný problém. Ona původně měla být Alenka už... Alenka, původně první Alenka měla být Elenka. Ona měla být Alenka, Elenka. Ne, bez Alenka. Ona měla být Elena. Alena měla být původně Elena. Protože jsem si říkala... Mně se líbí, když je syn po otci se jmenuje, to se mi zdá dobré. Jo, mně ne. Ale ne, to je pěkné, já mám pocit, že to je pěkné. No ale bordel s poštou, že? Nevadí, to není podstatné, ale blbý je, když bude jako dcera zase po mámě, to mi přijde jako blbý. A přišlo mi to blbý, věděli jsme, že čekáme holčičku a říkám, Pepi, to je blbý. To prostě, jemu se líbilo jméno Alena zvláštní a říkám, ne, no, a co kdyby byla Elenka? Protože moje stará mama byla Elena, krstná mama byla Elena. Já pocházím ze Slovenska, tam je hrozně moc Elen a je to krásné jméno. No to je. Blbý je, když je teda tolik Elen v jedné rodině, protože to dělá určitý čur bezpak v organizaci. Elena přijde, která? Vysvětlím. No to je blbý, ale nemáme víc Elen, máme jenom jednu. A teďka prostě říkám, tak. Jste říkala, že máte krstnou mámu, hele?
Jo, takhle v rodině, no, úplně v rodině. V širší. No, to máme. Já jsem úplně ztratil přehled. Promiňte, to máme, ale oni už jsou, ta stará říkal mama... jsem si, že jsem utahanej nějaký. Já jsem myslela, že myslíte jako, že mám víc dětí Ellen. Ne, tak ne, ale myslela. Že máte hodně Ellen v rodině. Ano, už jsou mrtvé, ale. Jo, takhle, takže se to... tak, to jste mě uklidnila, no. Ale... Já vám to v rychlosti dovysvětlím. Je to vůbec zajímavé? Je, ohromně. Dobře. Takže on je to trošku zdlouhavé, abych nerada vás nudila. Ne, teď tím úmrtím to dostalo k rády. Dobře. No, a ukecala jsem toho svého muže, že by se měli Elenku. Je to krásné jméno. Elena, ano. Historie, krstná mama, starka Elena. Ty jsou mrtví, ale... Pravabička Elena. A říkám, dám ti jednu výjimku. Kdyby se narodila 1. listopadu, měla jsem termín 2. listopadu, tak dovolím, že to bude Alena, protože moja druhá krstná máma se jmenovala Alena a narodila se 1. listopadu. A vy jste demokrat, takže jste řekla... Já jsem demokrat. A teď jsem dovolím řekla, ti a jedině první, den. Ale to budu takhle držet nohy u sebe a prostě nenarodí se 1. listopadu. To vím. Taková. Tak to jsem to měla vymyšlené. No a 12 hodin 1. listopadu a ona prostě se narodí. A teď co? No. My prostě 6 měsíců říkáme Elenko, Elenka, toto. No. A teď, jak se bude jmenovat? A my jsme nevěděli. A pan primář, co vy tady jako řešíte? A jak jsme mu toto komplikovaně, jsme mu to všechno vysvětlili, že takhle to je. No a on říká, to je Štírka, ona vás prostě zkouší už 1. den, to prostě musíte dodržet slovo, ona no. O tom věděla. Takže máme Chtěla být Alena. Takže chtěla být Alena a od té doby i to jméno se mi jako docela líbí. Prosím má, jo. Nelíbilo se mi. A teď, když mám tu Alenku, tak se mi to docela i zamlouvá. A řekněte, jak se měla původně jmenovat Elenka? No to potom bylo jasné, že druhá děvčátko, to jasné, že bude Elena. Alenka, protože to mělo být to první, no, nevyšlo to, beta se narodila, takhle. Takže to bylo úplně jasné. To jsme vůbec ani nemysleli, že bude, jo. Ani nevím, jak by bylo. No Maruška asi, no to byla ta čtvrtá. Ale to vymyslel můj muž, já jsem myslel, že to bude chlapeček. Takže jsem ženské jméno absolutně... A třetí dítě byl chlapeček? Janíček. Janíček, to je krásný. Taky s tím jménem. Chcete ještě příběh s jménem? No. Trošku delší? No, nevadí. Vystřihneme. My to zkrátíme dobře. Potom. Já to zkrátím. Janíček je první třída, takže jsme museli zařídit pokojíček, psací stůl a takhle. Předtím tam měli jenom takhle, hračky. Takhle, teďko je první třída. Ano. Nenarodil se jako... Ne, teď je první třída. A koupila jsem mu tam takové z IKEA, jestli to můžu říct, prostě takové šupličky a je to jako stupně vítězů, takové. Jo, a teďka on je ten golfista, on od 2 let hrá golf, moc to má rád. Od 2 let? Ano, ano. Protože, no to... To seděl v jamce nejdřív, to nebo... Můj tačínek je golfista. On žil... žil 30 let v Kanadě a tam hraje golf každý. To není jako trošku tady, že je to takový jako kdyby. Každý druhý, ano. No, takže ono k tomu vedlo a moc mu to šlo. A teďka už chodil na nějaké turnaje a měl tam 3. místo, 2. místo a my jsme to tam zarámovali a dali jsme to k tomu a říkám, Janičko, vidíš, že to 1. místo nám tady chybí že? Jo. Že máme tady na to místo zrovna, že bychom, co myslíš, a poslední turnaj na Kaskádě. A teďka prostě tam šel hrát a to nikdy nevíte, jak skončíte, protože jste v takových skupinkách. Ano. A teďka bylo vyhlašování. A Janík tam prostě celý úplně vzrušený. A 3. místo vyhrává Jan. Už se tam hrnul, jsme ho chytli za kapucu. Novotný, nebo nevím, takže to není on teda. 2. místo Eliška nějaká. A 1. místo Honza Juráček. A on takový smutný, že tak teda nevyhrál. On vůbec neví, že je Honza. Jo, on neví, no, že... neví, že je Honza. A říkám, Janíč, Honza Juráček. A jak se vám to povedlo to utajit? Já říkám, Janičku, však to seš ty. To seš ty. Běž, já jsem Honza, ty jsi Honza. Ty jsi nejen Honza, ty jsi vítěz. No, a tak máme prostě to místo, poslední turnaj. No, takže to tak krásně to vyšlo, no, jen chudáček no byl zmatený. No a krásně se dozvěděl, jak se jmenuje vlastně při takový slavnostní příležitosti. No. A teďko počkejte, tak to je Alenka, Elenka, Janí. Honza. A potom Vichřice, absolutně vedoucí Vichřice naši, se jmenuje? Maruška. Maruška. A Maruška je Vichřice? Maruška, to je prostě... To je něco. Jo. To je péro. To uvidíme, jako co z toho a jako v čem se to projevuje? Úplně ve všem. To prostě začalo narozením. Jo. Já říkám, že mám sice 4 děti, ale jenom 3 porody.
protože ta se mi narodila na chodbě, tam někde za 5 minut, tam se vylezla za mě, ani nevíme jak. Jsem si říkala, že... Jste jí v podstatě šla stane, jestli našla dítě, ono bylo vaše. Asi takhle můj muž přišel s taškama, že to je těžká noc nás čeká. A já tam najednou jsem s dětskem už v náručí. Takže ona si dělala absolutně, co chce. Jo. Od malička. Potom to do mě tak úplně vlítlo, ta její energie, jak jsem byla v té porodnici. A já jsem přitom hodně takový jako slušný člověk. Já si netroufám jako nic jako moc vykládat někomu do něčeho. A najednou prostě to, ale to říkala ona, já úplně říkám, paní doktorko, všechno v pořádku, nebudeme vážit, nebudeme měřit, přijďte tak za 3 hodiny, nebudeme ani koupat, já si to tady vezmu. Ano, ano, dobře. A toto si všechno to děvčátko zařídilo přeze mě. Jako ona se sama ošplouchla nějak? Pak se jí sama ošplouchla a prostě, a to se projevuje v ní doteď, je prostě taková, všechno ona řídí. Doufám, že budeme... chytré děvčátko, protože kdyby ne, tak to by bylo blbé, kdyby to šlo. Zatím to jde dobrým směrem, že ji nemusím nějak jako kdyby usměrnout. 3 roky. 3, no tak to je dobrý ještě. Ale jako vypadá zatím, se jeví, že by to mohlo být fajn, ale je to prostě zase něco, prostě každé dítě je úplně jiné, toto jsem ještě nezažila. Váš pan manžel je architekt? Ne. Stavař. Stavař. No jak on se na to kouká, že teda bych chtěla, abyste hrála, nebo je rád, že se věnujete rodině? Spíš teda vyhrajete, ale že to tak jak si vyvažujete. Měla jsem velké štěstí, že jsem ho našla. Jo? Ano. Protože mu jeho práce, moje práce nevadí, což že je zvláštné. Že mu nevadí, to se vám to je zvláštní, nakonec naopak ho to baví. Jo, se mu to líbí, je divadlem fascinován, mě tahá do divadla on, že pojďme na něco. A třeba mu vůbec nevadí, jako... Když jsme různě po těch natáčeních a tak, že jo, furt nějaké kojení a to, a, nebo a s divadlem různě do Bruselu jsme s malou Elenkou letěli hrát, tam někde jsme, a on si to tak užívá, mu vůbec nevadí hrát ty druhé housle takové, víte, jak to někdy chlapi mají problém s tím. No, já hraju třetí. Třetí, čtvrté, bez problému. A prostě on je sebevědomý, krásný chlap a tak to funguje a kolikrát ani já to svoje zaměstnání nechápu, že jo, je to takové zvláštní, že můžete prostě, tady v zákulisí jsme o tom právě mluvili, že 3 hodiny prostě můžete milovat někoho úplně jiného na plné pecky. Vy jste o tom mluvili s někým? Zrovna jsme se tam vykládali, o tom zrovna, tady o tomhle. A s kým jste si to vykládali? No s kým je? No, takže je to takové... S kým jste si to vzadu vykládali, jako? No, takže pojďme dál a... A tam byly nějaký ženský vzadu? No, i chlapi a tak. Aha. A vy jste si to vykládali, tak vy jste jim vyprávila, jen, že... Jen tak takhle... jsme si vykládali, tak že vlastně kolikrát ani já tomu nerozumím vůbec, jak to funguje tento herecký svět. No to a natož nějaký stavař, jak to může všechno pochopit, že? Ale nežárli, což je teda fajn. Jo, protože určitě. Ví, že jeho miluju nejvíc, tak proč by žárlil? Asi. No vy to máte takový až podezřelé idylický. No, až, a radši o tom ani nemluvme. Že jo? Až si říkám, že to je podezřelý. No, protože nikdy jsem nebyla tak šťastná. No, je to zvláštní. A dokonce mám pocit, že mě čím dál líp. Čím jsem starší, tím mi je líp. A to je pořád? No, zatím je to pořád. A to by já bylo fajn. Já tam mám výpadky malinký. kdyby to bylo pořád dál, že aj budu stará babka třeba a budu si říkat, jak mi je dobře. To by bylo fajn. To by jsem měla pocit, že teda jsem to dala. Ale je to možný? Nevím. No tak... Řeknu vám pak. To nevím, jestli budu schopný se dostavit. To, že mě tam do toho možná něco vlítne, ale... rád bych vám to přál. Děkuju. Protože si myslím, že šanci máte velikou. Ale nám talová!